Kde to sakra jsem? Jehle, tam je neplošina. Ne. Takže ahoj. Taková scénka na začátku, ale já nevím, jestli se mi povedla nebo nepovedla, ale to je jedno. Já bych vás chtěl pozvat na to můj channel. Potom se to jak, nevím co. Prostě bych vás chtěl pozvat na tento channel. No, na tento channel. A co bych ještě k tomu řekl, si neumím vyjadřovat, jo, tak pozor. No, takže bych vás vlastně chtěl pozvat teda na tenhle server. No vidíte, jak jsem blbej už. No. Teďko mě zaujala písnička. No to je jedno. Takže prostě dejte mi prosím odběry, já jsem začátečník jako v natáčení. A jako jsem prostě jako takový hráč. No, takže řeknu vám, když tak program. Samý Minecraft, no. Když je informačka z Minecraftu, tak to je jasný, že tam bude samý Minecraft, ne? Dál, no. Prostě bych vás chtěl pozvat na tenhle server. To, já říkám server. Na tento channel, abyste se na mě podívali, na moje videa. Jestli se vám budou líbit, tak mi dávejte lajky, odběry a tedy, prosím. Zatím na ten začátek. No a my brambory jsme inteligentní stvoření. No. No tady. Ach jo. Prostě vás chci pozvat. Už to říkám asi po třetí nebo po kolikátý. Ale chci vás pozvat a já se s váma zatím loučím. Ahoj. Ahoj. Kde to sakra jsem? Wow. Jsou určitě stromy. Jaký dýně. Zajímavá krajina. Ahoj! Ale vážně, ahoj.